Tak ahoj, já jsem Vojta a do dnešního videa jsem si zase opět pozval mýho kamaráda Venyho. Ahoj. A v tomhle videu se podíváme na svařování metodou TIG, ale tentokrát hodně na detail. Uvidíte přesně, co se tam děje ve chvíli, kdy vaříme kořen a tak dále. Tak jo, my vám teď povíme něco k tomu, co jsme tu vlastně udělali. My jsme si připravili, tohle byla celá ocelová trubka, kterou jsme řízli na půl, aby bylo krásně vidět dovnitř, jak se vaří ten kořen zevnitř i ze spod, aby bylo vidět, v jakou chvíli se tam vlastně která operace děje. Veny, kámo, řekni mi, jak jsi připravil ještě ten materiál, tady ten. Tak udělal jsem normálně úkos klasický, těch 50 stupňů jsem udělal ten úkos, mezeru jsem udělal ty 4-5 mm. A je tam vlastně péro 2 mm, je tam péro vlastně na tom. A tloušťka stěny přibližně? A tloušťka stěny je nějaká osmička. Osmička to bude. Tak ale my se podíváme na úplný začátek, čím to vlastně začíná, a to je nějaká komfortní pozice, kterou musíte mít u toho svařování, aby se vám to dobře svařovalo. Takže Veny, pověz mi, jak ty konkrétně u tohohle si stoupneš, klekneš. Tak vlastně nejlepší je si kleknout k tomu, aby jsme na to viděli vlastně, aby jsme na to opřu si vlastně ruku, vlastně takhle, abych měl klidnou ruku, hlavně abych měl. Jasně. No vlastně tadyhle se strkám drát, vlastně ze spoda vlastně dávám drát pomaličku vlastně. A teď pojedeš první vrstvu volnou rukou, kousek pojedu volnou rukou a pak než si opřu keramiku, jako můžu si opřít i keramiku, se můžu opřít, ale já většinou začínám vlastně, aby to tam držel vlastně co nejdýl, aby to trošku ten kořen vystoupnul nahoru vlastně. Rozumím. Je víc variant samozřejmě, my teď ukazujeme tu, kterou ty používáš. Takže za začátku máš volnou ruku a potom teda se vlastně opřu a jdu vlastně s keramikou, jdu nahoru vlastně, no. Jasně, takhle máš tu komfortní pozici. Tak mi vysvětli to s tím drátem teda, jak ty si prostrkuješ drát. Já to mám vlastně takhle mezi těma vlastně dvouma prstama vlastně a palcem vlastně si to vlastně prostrkávám, palcem si to poposouvám si to. A tady ty dva prsty mám jako vodítko vlastně mám vlastně jenom. Super. A ještě prosím, jestli mi ukážeš, jak ten drát teď budeš strkat na ten hořák. Takže provlíkávám skrz mezeru vlastně, abych to tam vlastně držel co nejdýl a malinko povytáhnu nahoru vlastně, aby ten kořen byl trošku vyšší, aby byl ten kořen. Jasně. Nastavím tam nějakých 130 A vlastně ze spoda a když tak vlastně, tady vlastně si můžu ubrat i přidat si vlastně můžu. Výborně. Dobrý, tak to máme teď k tomu základu, teď už jenom teda nám stačí spustit hořák a jedeme. Tak. OK, super. Tak jakým způsobem to Veny bude vařit, jsme se i dozvěděli a povíme si něco o základních parametrech svářečky. Veny, prosím tě, na kolik teda začneš vařit? Začnu na těch 130 A, začnu ze spoda vlastně 2/4 drátem, můžete vlastně i 3/2, záleží jakou máte vlastně mezeru, jakou máte. A použiju vlastně 3/2 wolfram a 6 keramiku vlastně. 6 keramiku, jasně. Potom, až teda budeme dělat výplň, tak pravděpodobně 7, 8 a záleží, jak to. K tomu se dostaneme, vezmeme to fakt kousek po kousku, pěkně postupně. Takový ten detail, jakým způsobem mít nastavený předfuk, dofuk a tak dále, to vysvětlovat vůbec nebudeme, bude to potom samostatný video, kde vám budeme ukazovat, proč se kde nastavuje co, u jakého materiálu a tak dále, fakt je to na samostatný video. Takže pro vás teď to směrodatný je, na kolik Veny bude vařit tenhle kořen, a to si říkal, že začne ještě 130 A. Výborně. Tak jo, my se teď podíváme ještě na přípravu, kterou jsme tomu my použili v tuhle chvíli a budeme už vařit. Tak jo, povíme si ještě něco k té přípravě. Jo, my jsme si tady dali 2 plíšky, jeden na začátek, jeden na konec. Má to jako Veny na start, jako rozjezd a na dojezd na konec, protože ta trubka je řízlá, jinak nic takového tam není. A teda máme tam nějaký úkos, říkal Veny, 50 stupňů, máme tady 3 heftíky, máme sraženou hránku na 2 mm přibližně, tak a máme to očištění zevnitř i zvenku. Přípravu už znáte z minulých videí, je to úplně po každý to samý. Tak jo, my přípravu teda jsme okomentovali a pustíme se už do svařování. Tak.
Tak jo, Veny právě dovařil kořen. Veny, zeptám se tě, ty jsi začínal těch 130 ampér, potom jsi teda ubíral, na kolik jsi ubral přibližně? Na 115. A to jsi ubral v jednu chvíli nebo postupně? Postupně. Čím jsi šel vejš, Tak. tím jsi ubíral víc. Jinak kořínek krásně vypouklej, někde místama je trošku rovnej, to není vůbec žádná chyba. Je to hezky slitý, nemá tam zápaly, vůbec nic, prostě je to dokonalý kořen. V prostředku je vidět napojení, ale je to úplně minimální, jo? To je taky strašně důležitý, umět to hezky rozvařit. Tak, podržet to tam chvilku a nebát se toho prostě. Přesně tak, nebát se to, to je alfa omega, pěkně to tam rozvařit a pak je dál. Dobrý, my teď teda máme hotový kořen, což je první vrstva, z minulých videí to už víte, vysvětlovat to nebudem se tímhle zdržovat. My vylejeme tam druhou vrstvu a pak se podíváme společně na krycí, kde vyzkoušíme 2 druhy keramik. Tak, 2 druhy A vyzkoušíme. můžeme porovnat, vy jste se na to hlavně ptali, proto to děláme, takže my v půlku zavaříme klasickou keramikou a druhou půlku zavaříme jakou specifickou. Tak jo, my se na to pustíme, budeme teď čistit, Vyčistíme to. zavaříme jednu vrstvu, vyčistíme znova a jdeme vařit třetí. Tak. Výborně, tak jo, jdem na to. Tak jo, Veny právě zavařil druhou vrstvu, jak se vaří druhá vrstva, jak to vypadá, jak se to čistí, už víte z minulých videí, tím se nebudeme zdržovat a my se podíváme rovnou na tu krycí vrstvu, kde vyzkoušíme, jak jsem slíbil, 2 různé typy příslušenství. Jak vidíte, máme úplně diametrálně odlišný ty hořáky, ty hubice, koncovky jsou úplně jiný, takže zkusíme, jak se to vlastně bude chovat ve chvíli, kdy používáme tuhle hubici a jak se to bude chovat ve chvíli, kdy používáme tuhle hubici. My první použijeme použijeme to jumbo, je to větší, no. To vemeš teda od spodu. Od spoda nahoru. Jasně, do 3/4 zhruba tak a od 3/4 nahoru máme tuhle klasickou. Necháme stejný parametry? Já tam mám teď těch 180, tam nechám těch 180 ampere, tam nechám teď, no. Na ten povrch. A 3 dvojku drát vlastně, nebo 3. 3 dvojku drát, nebo 3 teda. A u tady toho teda dáme pravděpodobně trochu víc plynu, nebo to necháš? Já bych to nechal bejt, A zkusíme, ať zjistíme. Tak. Jasně. OK, dobrý. Tak jo, my uděláme teď tu krycí a podíváme se na to, jak to vlastně vypadá. Tak jo, Veny právě dovařil krycí vrstvu, udělali jsme to, jak jsme řekli, ten spodek jsme vařili jeden typem keramik, druhou půlku jsme zavařili druhým typem keramik a za mě teda výsledek je velmi podobný, takřka až totožnej. Ty mi řekni, jak se ti to vařilo, jestli to bylo pro tebe skoro to samý, nebo... Jako jo, skoro to samý, ale akorát to sklo na to nepadlo, to sklo spíše nějaký slabší ampery. Souhlas, na slabší ampery i asi slabší matroše, viď? Ale mám-li to teda porovnat jako já člověk, co to nevařil, protože jsi to vařil ty, tak za mě tu kvalitu máš velmi podobnou, ale jde vidět, že tady s tou klasickou keramikou jsi si jistější. No určitě, no. Takže ten zip je dobrý. V tomhle videu nám hlavně šlo o to, aby jsme vám ukázali, co to je kořen, jak to vypadá, jak se to chová, jak se podává drát. Všechny tyhle základní věci jsme vám ukázali v tomhle videu, takže už jste teoreticky schopný předvést nějaký výkon a udělat dobrý svár. Jo. Samozřejmě nejlíp se to naučíte praxí, takže nejlépe přijít za profíkem, například jako je Veny, nebo jít do svářecí školy, najmout si někoho, kdo tomu rozumí a umí ti vydělat peníze a od něj se to potom učit. Tyhle videa jsou super, chápete, o co jde, ale přece jenom ta praxe, ta ruka, je to něco jiného, je to úplně něco jiného pak i v praxi. Taky pak záleží potom, když budete teda na nějakém kurzu nebo u nějakého soukromého instruktora, jako je Veny, tak potom je to taky rozdílný oproti té praxi. V té praxi je stres. Když potom máte v práci, je vyšší tempo, jsou tam jiné požadavky, máte tam nějaké teplotní podmínky a tak dále. Takže za mě v tomhle videu jsme vám ukázali ty základní věci.
Co se týče úplných těch detailů, říkám, lepší přijít na ten praktický kurz a my s Venem se podíváme teda na další pozici, natočíme to velmi podobně, ale to bude až v příštím videu. Tak jo, my jsme v tomto videu hotoví. Já, Veny, tobě poděkuju jako vždycky za super výkon, super spolupráci, kámo, máš to Díky. fakt libový. Je to ukázkový, bude to tu schovaný, kdo byste to chtěl vidět, musíte přijet. A my se vidíme s Venem i v příštím videu, budeme vařit titan. Titan budeme vařit. Budeme vařit titan, což je velmi žhavý téma, mě samotného to zajímá. Já to nikdy nevařil, bude to pro mě taky premiéra, aspoň uvidíte, jak to vypadá, protože já si taky zkusím kousek, potom máme i náhradní věci, takže já si taky kousek zkusím a uvidíte, jak to vypadá, když se člověk učí titan a když profík vaří titan. Tak se mějte a zase příště. Čau, čau. Čau.